Father? Federico! Sir Ezio! Thank God! What happened? Where is everyone? They took your father and brother to the Palazzo della Signoria. To prison. And my mother, my sister. Ezio. Claudia. Are you all right? Yes, but mother... She's in shock. They... When she resisted... It's not safe here. Is there some place you can take them? Yes, yes! To my sisters. Good. Do that. In the meantime, I'll go see my father. Be careful, Messer Ezio. The guards were looking for you as well. Takže já vás tu zdravím u dalšího partu na hru Assassin's Creed 2. Takže nyní jdeme na úkol kriminálník. Musíme najít teda toho Eziova otce a zachránit ho z toho vězení. Tak máte napsaný. Dostaňte se do Giovanniho cely na vršku paláce Signoria a zjistěte, proč byl uvězněn. No nám nezbývá nic jiného, než tohle přijmout a jít chutí na to. Takže jo, vyšplejte na věž paláce. Tak jdem na věž paláce. Aby jsme tedy zjistili, proč po nás ti hajzlové jdou. Když ukazatel žloutne, znamená to, že se stráže že nás hledají prostě, ne, prošetřují. No já tedy doufám, že v dnešním partu konečně dostaneme ten luxusní asasinský oblek, páč bez něj. Je to takový trošku... Není to ono, když Ezio nemá ten svůj obleček, to musíte uznat, že je to takový... neasasinský. No ale se teď nebudeme řešit, ale no, prostě... Těším se na něj moc. Oh, Ezio, co blbneš, málem se zabil, ty debile jeden. No, už tu máme sebevraha. Sakra. Nečumí chvilku na cestu a hned je, nikde. Takže jo, máme tu věž, tamhle nahoru se musíme dostat, ale... Jak můžeme vidět, tak zde... Je nějaký ten strážce... S lukem... Tak ho budeme vyřídit. Páč, to bude mnohem bezpečnější. Ale Ezio, no tak, nepadej nám pořád. Začínáš Altairovat tě. Normálně. Takže tohle strážce vyřídíme, aby jsme mohli v klídečku. Les nahoru, ale vidím, že tady je trošku víc pod náma, nad náma. Není jedinej, takže. Hezky vysil, ty počkáme si. Nepočkáme si. Nebo co otečeš? Jdi do prháje! Oh, ne, Ezio, ty jsi fakt blbej! Pro boha, proč skáčeš za ním? Toho máš tak rád, že se... Tak tohle byla asi láska na první pohled, když Ezio hnedka skočil za ním, neváhal ani sekundu a letěl za ním. Varování, zakázaná oblast. Ježíši, my o tom nevíme, že to je zakázaná oblast. Že semka nesmíme, že sem máme... zakázaný vstup. Druhý strážce, kde je druhý strážce? Oh, hajzel, tam je. Ezio, trošku to už je... a nezlob mě, to už je trošku moc, nemyslíš? Kde ho máme to? Strážce blbca. Trošku ho překvapíme. Ale jenom vážně trošičku. Aby to nedopadlo, jak s ním předchozím a Ezio se hned vrhl za ním dolů. Zar klepe. Sles. Tak to jinak nejde. Ještě to Ezio neumí, ještě není asasin. Ještě nemá ani ten svůj obleček. Ale už zabíjí! Mrkejte na to, Ezio už zabíjí. Je to vrah. Místo je to rebel, je to vrah. Tak jo, jsme tu skoro. Jsme skoro nahoře. Jsme u té cely. Takže to bylo ale namáhavé, se máš vlez. Tak co se dozvíme nového? Co ve světě nového? Father, what's happened? Took a bit of a beating, but I'm all right. What of your mother and sister? Safe now.
Aneta took them. Yes. Wait. You knew this would happen? Not the way it did, and not this soon. Doesn't matter now. What do you mean? Explain! There's no time. Listen closely. Return to the house. In my office is a hidden door. Use your talent to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand? Yes. Good. Among the contents is a letter, and with it some documents. I need you to take these documents to Mr. Roberto. He was with me in the office this morning. The Gonfalonieri, I remember. Now please, tell me what's happening. Are the Pazzi behind this? There was a note for you at the Pigeon. It said, go, Ezio. Go now. Go now, go now. Vyvarování zakázaná oblast. Oh, už zase. Takže nyní. Jestli jste dávali pozor a četli si ty titulky, nebo jste tomu rozuměli, to je jedno, ale bude muset zase doručit nějaký ten debilní dopis. Takže si zase budeme moci zahrát na pošťáka. Teda moci. Muset. Jsme nuceni. Nuceni nosit pořád nějakou debilní poštu, už mě to nebaví s ňou. Ale pokud jste četli pozorně, tak kam máme namířeno? No přeci do tého kanceláře, nebo jak to nazýval, místnosti. Kde je tajný vchod do místnosti s truhlou, ve které je ta věc, chytěc jo, babče, ve který, já to na nikdy nedořeknu, ve který je ta věc, kterou my moc chceme. A tím se hned vrhneme na další úkol, rodinné dědictví přijmout. A to bude dědictví, už se těším, už se těším. Otec říkal, že to jsou dveře, za kterými je ten náš chtěný oblek. Yes. Takže musíme najít ty dveře. Manipulace se provádí s tím smutím červené ruky. Promiňte, ale já mám na své myši jenom jednu červenou ruku a ta blíká a vypadá trošku jinak. Oh, tak tohle je červená ruka, luxus. Tak jo, jsme v té tajné místnosti, zmocněte se obsahu truhlice. Zisknutím červené ruky, zase ji otevřeme. No ten je pěkný, luxusní obleček. Ezio, právě si byl pasován na asasína. Hell yeah, jdeme na to, dámy a pánové, nyní to právě začíná. Nyní začíná pravý Assassin's Creed 2 a naše velmi dlouhá cesta napříč touhle hrou. A tady ten hnusný dopis. Takže ještě, než začneme s tím naším luxusním příběhem, tak musíme doručit tenhle hnusný, smradlavý, páchnoucí dopis nějakému divnému chlápkovi. Traditore! Hej, načti meče, nemáte mě zatknout? No. Tak vy už máte povolení mě zabít. Jak si dále taky meč? A jo, vlastně tohle už je Assassin's Creed 2, tak už je to jinak. Tak pojďte. No? Ale no tak, rozběhni se. No to je paráda. Ano, tak se to mě to líbí. No tak máme povolení zabíjet, dostali jsme ho právě nyní. A teď všichni jděte cesty, nebo vás taky zabijí. Takže jdeme doručit ten debilní dopis, ať už můžeme konečně začít ten náš luxusní příběh Assassin's Creed 2. Protože zatím to vypadá, že to je snad jenom jít z místa A do místa B, kvůli tomu, že musíš odnes nějaký ten debilní dopis. Vy si chcete zahrát na honinou, jo? Kámo, tak si trefil, no. Trefil, no. Tak pojď, netrefíš mě. Vedle, chlapečku. Sakra, tomuhle se říká hra. Utíkej před mečem. No tak to jste posrali, hoši. To jste posrali. Tak pojďte. Skončíme to s váma, pač na vás nemáme čas. Ale sranda s váma byla. Ale už nebude, protože takhle jednodušší. To není ani snad možné. Tak jo.
A je to za rohem, je to tu. Je tu konečné místo, kam máme donést ten debilní dopis. A to se nachází za tím. Že by nám nikdo neotevíral, to by bylo špatné. Otevřete sakra, nebo se proměním do halka. What are you doing here at this hour? I don't... Wait, child. Take a breath. Collect your thoughts. My father and brothers have been imprisoned. I was told to bring you this. I understand. It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up. How? The documents you've given me contain evidence of a conspiracy against your family and against the city. I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released. Thank you, Signore. Of course, my child. Do you need a place to stay? You're more than welcome here. No, grazie. I'll meet you at the piazza. Don't worry, Ezio. Everything is going to be fine. No, ale když trošku nad tím budete přemýšlet, tak všechno v pořádku nebude. Že jo, o čem by ta hra byla? Sakra nebylo teďkom. Byl jsem slepej nebo blbej, nebo jsem to nevnímal, ale nebyla ona noc, jak nám tady zabouchl dveře? No, tak... Jestli jsem měl... Jako, jestli jsem špatně viděl, tak jako... Tak jako nic neříkám, ale... Já myslím, že ona byla tma, když jsme sem šli. No to každopádně uvidíme ve videu, takže... To nebude žádné překvapení, nebo spíše tajemství. Tak jo, nyní máme jít na náměstí. Předkaz se s někým. Asi to bude s tím otcem, asi vážně byla noc a teď je ráno. Aby jsme tady nečekali jak blbci, tak náhodou se slunce rychleji otočilo. Jo. Takže, ale no tak ty chceš být mezi lidma, tak to promiň. Ty musíš chodit více mezi lidi. Holt, je to špatný s tebou. Ale nyní na to nemáme čas, takže jdeme se setkat s někým na to náměstí. Schválně, jestli to bude ten otec nebo ne. Takže tu máme úkol poslední, naživu vyhrává. Zúčastněte se vynesení. Osvobozujícího rozsudku nad Petrikuem a blablabla. Přijmout, jasný. Jdem do toho po hlavě. Tak jo, kde pak to je? Kde se bude soudit? Tu je lidi. Já vám to říkal hnedka. Všechno bude v pořádku. Tady aspoň vidíte, jak to bude v pořádku. You and your accomplices stand accused of the crime of treason. Have you any evidence to counter this charge? Yes, the documents that were delivered to you last night. I'm afraid I know nothing of these documents. He's lying! You need to get closer. On lže, já vám to říkal, že to nebude jen tak jednoduché. In the absence of any compelling evidence to the contrary, I am bound to pronounce you guilty. You and your collaborators are hereby sentenced to death. You I toho malého kluka. You may take our lives this day, but we will have yours in return, I swear, we will! Hey! Grab the boy! He's one of them! I'll kill you for what you've done! I kill you! Já tě zabiju! To je nějaký Iron Man nebo co? Ale no tak, klidně to fast. Tak pápa, mějte se tu fanfárou, je já mizím do pekel. Ale oni umí lozit po tomhle taky tak nevím. Zůstaňte dole. By mě zajímalo, jak ti Ironmani budou běhat po střechách, takový obrněnci sakra.
To jim to asi moc dobře nepůjde. Každopádně jdem na střechu, tak je to nudný. Hrajeme Assassin's Creed, tak proč nevlézt na střechu, že? Poslední naživu vyhrává. Bohužel jsme asi my poslední naživu a asi jsme vyhráli. Vzpomínka synchronizovaná, první sekvence byla dokončená, well done! Well done, varování jste známí. Cože? Tam bylo napsáno varování jste známí. To je dobře leda, to není žádné varování. To je dobrá zpráva. Dekodované video. Zase jsem si to nestihl přečíst, ale... Fajn, jak chcete. Jak chceš ty hra jedno? Florenská republika, 1476. Rebecca has marked their general location in the database with an eye icon, and she's made them glow as well. Keep an eye out. Jasné, budeme mít stopky. Oči na stopkách, ne stopky na očích. Okay, so let's go. Oh. Serezio, thank God. I've been looking everywhere for you. I couldn't stop them, Annetta. I tried, I swear. But there were so many guards. Please, come with me. We need to get you off the streets. What of my mother and sister? They're safe. I'll bring you to them. No, it's too dangerous for us to travel together. Tell me where to go and I'll meet you there. My sister's house, just north of the Duomo. I'm on my way. On my way. Oh yeah, let's go. Let's go to the beach. Beach. Tak jo, jdeme do toho jejího baráku. Za sestrou Ezia a matkou, myslím. Teďkom si nejsou jist, ale to za chviličku zjistíme, samozřejmě. A je to 200 metrů odsaď! No, tak to musíme vzít trošku rychleji. Trošku rychleji a trošku po střechách, aby to bylo více zábavnější a více v asasinském stylu. Přece nepoběžíme po ulici, když můžeme hezky takhle vylézt na střechu a lítat si jako ptáčci, že? Ezio si určitě říká, I believe I can fly. Ale určitě si neříká, že může projít tady k touhle bílou kravinou. Což opravdu Uj, jen to, co mám vravání hrozí. Desichu. Fuck you. Malem jsme přišli. O život. Ten vzduch tam, ten je nebezpečný, ten nás zabíjí. Ezio by se nám udesil a zemřel. Why are you up here? A za námi je asi někdo, kdo nás velice chce poznat. A chce nám vrazit šíp do zad, že? Oh, Ezio, ty jsi tak vážně trolovní, že ani nevydržíš vydržet na té střeště. Ani pár minutek. No, každopádně už jsme u toho domu, ale za zadkem máme... stráže. No, nevadí, jdeme tam. Čuk, tík, juk, je někdo doma? Kuzlátka, otevřete svá vrátka. Oh, ahoj. To je dům, tady bych chtěl bydlet. I think we have the wrong building. No, this is it. Já myslím, že jsme velice ve správném domě, Ezio. It is a pleasure to make your acquaintance, Messer Ezio. Messer Ezio. Anita speaks quite highly of you. I can see why. I appreciate the kind words, Madonna. Ti prego, call me Paola. Thank you for offering your home to my family, Paola. It was the least I could do. You must be tired. Perhaps you'd... No, grazie. I can't stay. Why? Where are you going? To kill Uberto Alberti. Hell yeah. I understand your desire for vengeance. But the Gonfaloniere is a powerful man. You are not a killer, Ezio. Spare me the lecture. But I can make you one. And why are you going to teach me how to kill? I'm not. I'm going to teach you how to survive. Come. Oh, let's go. Přizpůsobivost, naučte se způsobům kurtizán. Kurtizán? Co to sakra je? Tak jo, přijmeme, nic jiného nám nezbývá. Jasný, chápu. My girls will show you how.
Tak mi ukážte no, to jsem zvědavej, jak s plynem, s davem. No vidím, ale ono si nic neděje. Tak jdeme mezi ně. Hell yeah, to je tak těžký, vážně moc těžký. You can practice with me anytime. Ecio, tak kterou si vybereš. Následujte, ale mě se zde líbí, já nikam nejdu. Tady zakempím do konce hry. S bohem! Splňte za vem, no už jsem splynul, takže s bohem. No, no ale ne, kam pak jdeš? Neutíkej bez nás. Ona by na nás nečekala, to je hrozný. Uhni, dědolo. Splňte s davem, abyste byli ukrytí před zraky stráží. Já jsem splynul až moc dobře. Ale my... Oh. On se na nás nasral. Hulk zlobit, Hulk ničit, ale... Desynchronizovat, oh. Tak teď se promění do Hulka, budu ničit, tak všechny zabíjet. Tak nic no. Ale teď já jsem nemohl splynout s davem, když tam nikdo nebyl. Ani nemůžu jaký teď... Tak pojďte se mnou, děvčata. Jdoucích občanů, aha. Tak to řeknu hned. S plynem, s davem. Ale kde je ta kráva zase? No tak pojď, dělej. Já už jsem tady klec splynul. No, ahoj, jak se máte? Jo, už jde pryč, tak zdar. No a jdeme, let's go. Oh. Ale tam ta společnost byla teda lepší. Potřebuju nějaký dav lidí. Dav lidí se nenachází, to je špatný. No, musíme být u ní. Ale to je těžký, když tady kle. Jo, tady to paráda, parádní. Nice. Ale teďko tady nikdo není a on nás sleduje, ten hajzl. Dobře. Je to čistý, je to v klídku. Je to v chlívku. Tak kam pak jdeme? To nás jako chceš tady jenom tak provést kolem toho tvého baráku. My se umíme skrývat, my už jsme hráli dokonce budoucí díl. Radši nic neříkám. Ne, onem dělej, ježiši zalez mezi ty lidi debilní. Jak se máte? O, ano, tak ty jsi byl dneska nakupovat. Já taky, co si zkoukl, no tak nic, s bohem. Ale ne, jsem se rozběhl. Dobrý, utekli jsme, tak tohle bylo velice natěsno. Ale strašně velice natěsno. No paráda, kam furt chceš jít? Ne, on jde za náma, on jde za náma. Jdi do prdeháje, chlape. Ale ne, tohle není možný. Au, oni mě udeřili, to jsou ale hajzli. Analýza nepřátel. Hrbitě, aha, je tam zůr, proboha, proč se nám tohle děje? Už zase, ale ne. No tak to vezme trošku rychle. OK, ukážte mi to, jak se to dělá. Takže jo, nyní jsme už trošku postoupili dále, takže tady to trošičku zpomalíme, aby jsme to stíhali.
Samozřejmě už jsme zase na tomhle krásném místečku, kde zakempíme a zůstaneme tady po celou hru. Bene. Takže si to užijte, dámy a pánové. Je okrádat, takže jdeme okrádat. Jdem si zahrát na zlodějíčky. Zlodějíčci, zlodějíčci. Takže když budete chtít někoho okrást, podržte rychlou zelenou nohu, tak to už tak vážně nemám, jako červenou ruku možná jo. Ale zelenou nohu ne. Takže musíme použít dopravo nahoře. Tak tady to není. Když chceme někoho okrást, tak tohle nechci. Tak musíme zmáčknout zelenou nohu. A takhle se to dělá. Tak tohle je zelená noha. OK, takže máme okrást 5 lidí. Zarec, jak se máš? Ale tam nemůžeme jít, to je smutné. To je paráda. Ještě 2 lidi potřebujeme. Sorry lidi, nemám na kafe do automatu, potřebuji vaše drobny. Přizpůsobivost byla dokončena úspěšně. Sice s menšíma potížema, menšíma, vážně menšíma, ale dokázali jsme to. Přizpůsobili jsme se a nyní můžeme jít tamhle a vzít si další úkol, ale to my už bohužel neuděláme, protože naše video v tomhle momentě končí. Takže já se s vámi loučím, zatím čau!